ulicích, musíme s tím něco udělat. Pomůžeš mi? Nemám jinou práci. To je ono! Heroika vynaleznu univerzálního uklízeče. Tak bych mohl ten bordel na ulicích zastavit. Dobrý den, vítáme vás u zpráv. Zpráva dne. Profesor Sommer vynalezl uklízecího robota. Více v naší reportáži. Dobrý den. Hlásíme se vám z Prahy. Město je znovu čisté. Tady pan Sommer vynalezl robota, který uklízí město. Je to pravda? Ano, vynalezl jsem ho úplně sám. Trvalo mi to 10 dní, ale jsem přece genius. No, jak se dá čistit? To není možný, dráka slízne všechnu smetanu a já nic. To vám nedaruju. Dám vám ten gamasářič. Vítejte u večerních zpráv. Zmatek, uklízecí robot se porouchal. Dobrý den, hlásíme se vám opět z Prahy. Stala se příšerná katastrofa. Robot se zbláznil a rozhazuje odpadky. Tady to vidíte. Tenhle pořádek, to je zakázaný, viz? Tohle se nedělá, tady to mohli chytit policajti. To je šílený, musíme spojit síly. Promiň, bratře. Promiň, bratře. Dobrý den. Výborné zprávy. Vědci vynalezli mutantku. Více v naší reportáži. Dobrý den, skvělé zprávy z Prahy. Mutant se zamiloval a spolu se svou novou láskou uklízejí opět pražské ulice.